Těším se hodně. A že ta sezona byla podle představ, takže jsem se těšil na to, že ještě může pokračovat. Že potřebovali jsme se zbalit v Chicagu a přiletěli jsme minulý týden, takže jsme nějaké věci, které jsme museli zařídit doma, zahrát si golf párkrát a trošku vypnout, ale už bylo na čase taky, že se tady ukázat a jít na led a trénovat, takže já si myslím, že těch 10 dnů byla potřeba trošku vypnout od hokeje. Konkurence si myslím, že je hodně důležitá, speciálně u brankářů a všichni se těšíme na to, že si to užijeme a uděláme si mezi sebou pohodu, aby to fungovalo a šlapalo. Jak pro koho? Já si myslím, že ta konkurence je zdravější, že když ti golmani jsou, že musí být připraveni na každý zápas a kdokoliv tam skočí do té brány, tak od těch dvou víme, že bude vždycky podpora. Já jsem letos si užíval hokej, co nepamatuju, asi za hodně dlouhou dobu, takže jsem se těšil na to, že si to můžu prodloužit a jak jsem vždycky říkal, základ byl být zdravý a letos mi to vyšlo na jedničku, tak doufám, že ještě ty další 3-4 týdny to tak zůstane. Já jsem se těšil hodně, že se uvidím s klukama, se kterými hrajeme proti sobě nebo potkám nové kluky tady, takže bude to něco, co věřím, že všichni si budeme pamatovat a že ten úspěch že začne s dobrou partou a pak můžeme dokázat cokoliv. Já si myslím, že se vědomí golman musí mít a že člověk, když je zdravý, tak to sebevědomí má a věří si a může si dovolit na ledě cokoliv a ví, že se nezraní, takže si myslím, že to je ten hlavní důvod, proč jsem to sebevědomí měl celou sezonu. Jo, hlavně začátek těch zápasů, když člověk má hodně střel, tak se do toho zápasu dostane a potom ho těží celý zápas. Jo, je to něco novýho. Byl jsem trošku překvapený, jak ten led je široký, ale pár tréninků asi myslím, že nebude problém si zvyknout. Jo, už tam mají i Kurašev, už tam něco prohlašovali, Seth Jones mi říkal, že nám dá gola, jestli s ním budeme hrát ve čtvrtfinále nebo kdykoliv, takže nějaké sázky tam asi proběhnou, ale vyplyne to z té hry a jako golman si nemůžu dívat na to, kdo je na tom ledě nebo kdo střílí a musím být pořád soustředěný. Hodně kluků už v Praze bylo, Seth Jones a ostatní už, že Foligno, který se nedále byl v Praze, takže říkal všem klukům, jak si to užijou, jak Praha je skvělá a Seth Jones trošku říkal nějaké věci na Ostravu, ale jsem se ho snažil vyvrátit, ale jo, bude to fajn, že je tady uvidím a určitě s nima po mistrovství někam zajdem. Ondra Pávec vlastně byl za náma v Chicagu, viděl se s Karlem, viděl se s Dostym, viděli jsme se, takže jsme probírali, jak to všechno může být, jaké scénáře tam můžou být a že dneska jsme tady první den, zatím jsme vůbec nic neřešili a to necháme na nich, jak to všechno bude. Jo, tak je to unikátní věc, že jo, pro fanoušky a pro nás samozřejmě, pro naše rodiny, takže my se budeme snažit z toho samozřejmě vytěžit co nejvíc a nesmíme si že jo, připouštět tlak na sebe, musíme prostě jít a hrát to co umíme a všechny tyhle ty tlaky, že jo, médií a vás, tady těchto věcí musíme hodit stranou a soustředit se jenom na nás.